Dobrý den, moje jméno je Standa Petera a jsem módní a reklamní fotograf. Rád bych vám představil novou funkci Double Picture od firmy Fomey. Tahle funkce je úplně geniální pro všechny, kdo potřebují vyřezávat objekty při focení a vkládat je na jiná pozadí. Co všechno k tady tomu potřebujete? Ze všeho nejdřív potřebujete odpalovač, který umí funkci Double Picture. Potom potřebujete světla Digital Pro X, která umí nastavovat samostatně kanály na odpalování. Dále potřebujete bílé nebo světle šedé pozadí. A poslední, co potřebujete, ale co už snad každý z vás má, je fotoaparát se sériovým snímáním a stativ. Teďko si pojďme ukázat, jak přesně se to dělá. Teďko vám ukážu, co přesně je potřeba na to, abychom funkci Double Picture využili. Nejdřív vám to vysvětlím. První, co musíme udělat, je nasvítit si pozadí tak, aby bylo bílé. Na to máme vzadu dva softboxy, které udělají co nejrovnoměrnější světlo na bílém pozadí. To bílé pozadí nám udělá vlastně základ, ze kterého nám potom bude vystupovat černá maska, která bude tvořená neosvětlenou modelkou. Takže první, co uděláme, nasvítíme si pozadí, ukážu vám, jak na to. Vidíte, že pozadí je teďka úplně rovnoměrně osvícené dvěma velkými softboxy. Vypnu si světla teďka a nasvítím si modelku zvlášť. To, co vidíte teďka, tak jsou hlavní světlo na modelku a doplňkové světlo, které trošku zjemní kontrast mezi světlem a stínem. Zadní světla si nastavím na kanál B, přední světla si nastavím na kanál A. Zadní světla se odpálí první, potom se odpálí přední světla. Na foťáku si musím nastavit sériové snímání, aby mezera mezi těmi dvěma snímky byla co nejmenší. Stejně tak si musím dát foťák na stativ, protože když ho budu držet v ruce, tak je riziko, že s ním hnu. Jde nám o to, aby ty dva snímky byly zachyceny co nejrychleji po sobě. Tak, mám svoji krásnou modelku, mám ji nasvícenou předními světly, mám zadní světla na pozadí, takže si vezmu svůj foťák se stativem, na které mám odpalovač s funkcí Double Picture a zkusím to vyfotit. Takže takhle snadno jsem si vytvořil fotku a černobílou masku, kterou teď ve Photoshopu spojím a budu mít okamžitě vyříznuté pozadí. A teď, když máme nafocenou fotku, kterou jsme chtěli, máme nafocenou její masku a máme nafocené pozadí, tak si ukážeme, jak během půl minuty dát tady ty 3 fotky dohromady, tak aby z toho vznikla jedna koláž. První, co musíme udělat, je ujistit se, jestli ta maska, kterou jsme si nafotili, je skutečně černo-bílá. Že v bílé je bílá a že v černé je černá a že ty přechody jsou jenom na místech, kde má být něco průhledného. Tady vidíte, že to tak je. Kdyby to tak náhodou nebylo, tak se to dá snadno upravit v křivkách, kde si vytáhneme bílé, stáhneme si černé, tady to, co vidíte dole, tak jsou odstíny bílé a odstíny černé, kterých se můžeme chtít zbavit a udělat tu fotku ještě kontrastnější. A když se nám tohleto povedlo, tak si skopírujeme, vybereme všechno, skopírujeme do schránky a teďko se přesuneme do té fotky originální. Uděláme si vrstvu a té vrstvě uděláme masku a když teďka budu držet Alt a kliknu na tu masku, tak mě to přepne do masky vrstvy. Sem vložím to, co jsem měl ve schránce, to byla ta maska. A teďka, když se přepnu zpátky, tak uvidíte, že ta maska je vlastně invertovaná. Že tam, kde je černá, tak má být bílá a naopak, takže se přepnu zpátky a invertuju si tu masku. A teďka už je všechno úplně v pořádku a vidíte, že ta slečna se nám úplně sama během půl vteřiny
vyřízla. Teďko si tam ještě vložíme pozadí stejným způsobem. Tak a máme hotovou fotku. Takže viděli jste, jak jsme během 5 minut dokázali udělat složité maskování pomocí funkce Double Picture a světel Fomey.